Dámy a pánové, opět jsme zde a budeme představovat pátou fakultu, což bude Fakulta zdravotnických studií. Ještě předtím ale mi dovolte malinké zdržení a mě by zajímalo, jak se vám ten den otevřených dveří líbí, protože vím, že několik dní tady kolem tohoto dne lítali lidé, kteří scháněli informace. Mnoho v podstatě zástupců fakult dělalo různé prezentace, tak aby dneska jsme se prezentovali v té formě, v té nejlepší formě, a v podstatě oslovili jsme vás, budoucí uchazeče, o studium tady na naší univerzitě. Současně mi i dovolte poděkovat partnerům, což je Ústecký kraj a Inovační centrum Ústeckého kraje, no a samozřejmě všem pracovníkům, kteří se na dnešním dni otevřených dveří naší univerzity podílí a opravdu na všech fakultách vím, že to dneska žije, že to dneska jede a jsme tady dneska pro vás. Stejně jako pro vás je tady zástupce Fakulty zdravotnických studií a já jsem velmi rád, že mezi nás vítal doktor Karel Rach, PhD, proděkan pro rozvoj a kvalitu Fakulty zdravotnických studií Univerzity Jana Evangelisty Purkyně. Pane proděkane, máte slovo. Dobrý den, děkuji. Vážení diváci a posluchači, vítám vás aspoň takto virtuálně na prezentaci Fakulty zdravotnických studií Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Program je následující. Nejprve vám promítnu a okomentuji připravenou prezentaci, a po ní můžeme shlédnout video ilustrující studium na naší fakultě a zodpovím na konci některé nejčastější dotazy našich uchazečů. Teď v samém úvodu bych vám jen rád připomněl, že dnes již od rána běží také den otevřených dveří přímo na naší fakultě. QR kód, který vidíte, vás odvede na podrobný harmonogram programu, který je uvedený na našem webu. Součástí tohoto programu je zejména možnost diskutovat ve vyhrazených časech s vyučujícími přímo podle jednotlivých studijních oborů a dozvědět se tak všechny důležité informace, které byste mohli při budoucím studiu na naší fakultě potřebovat. Tyto prezentace a chat probíhají s uchazeči prostřednictvím systému Big Blue Button. Připojení do místnosti postačí mobilní telefon, tablet nebo PC s internetovým prohlížečem, doporučený je Google Chrome. Výhodou systému Big Blue Button je to, že si nemusíte doinstalovávat žádnou aplikaci ani se nikde registrovat. Na odkazu jsou také videa ukazující naše učebny. Nejprve ode mne informace pro zájemce o tříleté bakalářské studium. Proto je podmínkou ukončené středoškolské vzdělání. Všechny jsou v takzvané prezenční formě studia, tedy vhodné pro čerstvé maturanty. Některé nabízíme i v kombinované formě, tedy vhodné jako studium při zaměstnání v příslušném oboru. Toto rozdělení připomenu ještě o něco později. Teď na úvod bych jen obecně objasnil, že prezenční studium znamená výuku v pracovních dnech, tak jak jste tomu zvyklí ze střední školy. Kombinované studium se stává z přímé výuky, realizované v rámci několika intenzivních soustředění. Obvykle se jedná o 6 pátků a sobot v semestru, čili v pololetí. A ze značné části se stává ze samostudia s využitím tzv. Studijních opor. Nyní ale stručně k náplni studijních programů, uvedených zde v abecedním pořadí. Absolventi ergoterapie se uplatňují v péči o dětské klienty, dospělé i seniory, a to v preventivní, léčebné i výchovné péči ve všech typech zdravotnických a sociálních zařízení, ale i v rodinách a komunitách. Typický klient je například pacient po dětské mozkové obrně, po cévní mozkové příhodě či s Alzheimerovou chorobou. Studenti se během studia seznámí například s psychologií, ergodiagnostikou, pracovní a sociální rehabilitací či protetikou. Absolvent fyzioterapie je připraven pro samostatný výběr a provádění fyzioterapeutických postupů. Během studia musí získat vědomosti z anatomie, fyziologie, kineziologie a dále vědomosti a dovednosti z vyšetřovacích metod či rehabilitační léčby v různých klinických oborech. Absolventi pracují v zařízeních typu kliniky léčebné rehabilitace, rehabilitační ústavy, lázeňská zařízení a podobně. Pediatrické ošetřovatelství připravuje budoucí dětské sestry, které odpovídají za ošetřovatelskou péči
zahrnující péči o děti všech věkových skupin ve zdravotnických nebo jiných dětských zařízeních, ale i ve vlastním sociálním prostředí, a to při akutních i chronických poruchách zdraví a při somatických i psychických potížích. Absolvent porodní asistence získává odbornou způsobilost k výkonu samostatné i týmové odborné činnosti v oblasti porodní asistence o ženu, rodičku, šestinedělku i novorozence a v odborné péči o ženu a dítě obecně. Je připraven zajišťovat odbornou ošetřovatelskou péči v oboru porodnictví, gynekologie a neonatologie. Absolventi studijního programu radiologická asistence se uplatní jako zaměstnanci poskytovatelů zdravotních služeb nebo jako samostatní poskytovatelé zdravotních služeb na pozici radiologického asistenta. Absolvování studijního programu všeobecné ošetřovatelství se specializací všeobecná sestra umožňuje uplatnění v celé řadě oblastí ošetřovatelské péče a služeb. V případě nemocniční péče pak v různých klinických oborech, na jednotkách intenzivní péče, v perioperační péči, v péči o duševně nemocné, o drogově závislé, o onkologicky nemocné, v paliativní či hospicové péči a tak dále. Cílem studia v posledním zde uvedeném bakalářském studijním programu zdravotnické záchranářství je teoretická a praktická příprava pro výkon povolání zdravotnického záchranáře, schopného uplatnění v rámci integrovaného záchranného systému. Absolvent ale zároveň získá kompetence k výkonu povolání praktické sestry. Společným prvkem všech těchto programů je bezproblémové uplatnění jejich absolventů na trhu práce, a to přímo ve vystudovaném oboru. V evidenci úřadů práce se naši absolventi dlouhodobě prakticky nevyskytují. A je běžné, že si absolventi mohou vybírat z velkého množství pracovních nabídek od mnoha poskytovatelů zdravotní či sociální péče. Oba navazující magisterské studijní programy jsou dvouleté a určené absolventům bakalářského studia se zdravotnickým zaměřením. Organizaci a rozvoj zdravotnických zařízení realizujeme ve spolupráci s naší fakultou sociálně-ekonomickou s cílem vychovat manažery na různých stupních řízení pro jednotlivé oblasti zdravotnictví, včetně vrcholového managementu. A v institucích, jako jsou nemocnice, úřady nebo instituce zabývající se oblastí zdraví a zdravotnictví obecně. Učitelství odborných předmětů pro zdravotnické školy realizujeme ve spolupráci s naší pedagogickou fakultou. Absolvent získá ucelenou teoreticko-praktickou kvalifikaci potřebnou pro výkon profese učitele odborných předmětů na zdravotnických školách. Programy celoživotního vzdělávání nabízíme jako studium ve dvou zde uvedených oborech způsobem odpovídajícím kombinovanému studiu. Student si toto studium hradí. Po absolvování obdrží osvědčení. Motivací k úspěšnému studiu je určitě i možnost přestoupit při splnění stanovených podmínek na poslední část tohoto studia do kombinovaného studia a absolvovat tak bakalářský studijní program fyzioterapie i se ziskem titulu bakalář, případně navazující magisterský studijní program organizace a rozvoj zdravotnických zařízení, včetně získání titulu magistr. Jako vsuvku na oživení dovolte krátké obrazové ilustrace. Můžete vidět aktivity realizované na naší fakultě. Upozornil bych na snímek v prostřední řadě zcela vlevo. Na něm vidíte naši novou a supermoderní učební pomůcku virtuální pitevní stůl. Na snímcích vedle něj jsou anatomické preparáty, takzvané plastináty. A na snímku zcela vpravo dole je záběr z osvětové akce Den pro zdraví, pořádané na Ústeckém mírovém náměstí, kde naše studentky pod vedením akademické pracovnice edukovaly veřejnost v problematice prevence nádorových onemocnění. V září 2020 se jednalo již o druhý ročník, pořádaný v rámci Evropského týdne mobility. Jde o ukázku naplnění tzv. Třetí role vysoké školy, kdy kromě vzdělávání a výzkumných aktivit spolupracujeme s institucemi i veřejností v regionu.
Samozřejmostí v uplynulém roce tak bylo zejména zapojení našich studentů do pracovních i dobrovolnických aktivit v souvislosti s probíhající epidemií. A zde už jsou připomenuty důležité termíny, zejména u závěrky podávání přihlášek. Přihláška se podává pouze elektronicky, odkaz vidíte zde a všechny tyto informace najdete i jako součást podmínek přijímacího řízení. Příslušný snímek vám ukážu v zápětí. Nyní tedy k samotnému přijímacímu řízení. Obecně bych snad upozornil na sjednocení podmínek ve všech studijních programech naší fakulty v tom smyslu, že o přijetí bude rozhodovat pořadí podle studijních výsledků, nikoli přijímací testy. Jednotná je i cena za každou přihlášku, která činí 500 korun. Jak už jsem ale řekl, tyto a všechny další podmínky přijímacího řízení najdete podrobně rozepsané na našich webových stránkách v sekci Studium, Obecné informace pro uchazeče o studium. Kromě jiného tam také najdete takzvané přehledové informace pro tento akademický rok, v nich jsou uvedené počty vloni přihlášených a následně z nich úspěšně přijatých uchazečů. Takže si sami můžete učinit hrubou představu o tom, jak velké jsou šance na přijetí v jednotlivých studijních programech. A pokud tam nějaký studijní program nenajdete, není to proto, že jsme na něj zapomněli, ale bude se letos otevírat poprvé, takže o něm historické údaje nemáme k dispozici. Možností, jak si při vysokoškolském studiu přilepšit, je získání stipendia, například prospěchového pro studenty s vynikajícími známkami nebo mimořádného za práci jako takzvaná pomocná vědecká síla. Přesné podmínky upravuje celouniverzitní stipendijní řád. Honorovány jsou také nejlepší kvalifikační, tedy bakalářské nebo diplomové práce. A finanční podporu lze získat také v rámci studentské grantové soutěže. Co tady není uvedeno, ale rád bych to zmínil, jsou stipendia našeho partnera, tedy Krajské zdravotní akciové společnosti, poskytovaná každoročně studentům vyšších ročníků. A teď se vraťme ke studijním programům. Všechny bakalářské studijní programy, tedy ergoterapie, fyzioterapie, porodní asistence, pediatrické ošetřovatelství, radiologická asistence, všeobecné ošetřovatelství a zdravotnické záchranářství, poskytují vzdělání a profesní kvalifikaci k výkonu zdravotnického povolání a jejich nedílnou součástí jsou odborné praxe. Probíhají z části během výukových semestrů, kdy je teoretická výuka na několik týdnů zcela přerušena, a z části probíhají v období letních prázdnin, kdy se jedná o takzvané individuální odborné praxe. Tato tabulka uvádí pro vaši představu pro jednotlivé programy celkové počty hodin praxe, které musí student absolvovat. Praxe probíhají v různých zařízeních poskytujících zdravotní či sociální péči, s nimiž má naše fakulta podepsané dohody o realizaci praxí. V prostředním sloupci jsou rozlišeny prezenční a kombinovaná forma, takže právě zde vidíte, které programy je možno studovat v obou formách a které pouze prezenčně. Také u našich dvou navazujících magisterských studijních programů, tedy Organizace a rozvoj zdravotnických zařízení a Učitelství odborných předmětů pro zdravotnické školy, je nutno absolvovat praxi, která reflektuje příslušné zaměření studia. Tyto praxe již mají výrazně menší časovou dotaci, částečně i proto, že toto studium je pouze dvouleté. Studenti programu Organizace a rozvoj zdravotnických zařízení pobývají v nemocnicích, úřadech nebo třeba zdravotních pojišťovnách. V případě učitelství se jedná o pedagogické praxe na zdravotnických středních školách. Odbornými pracovišti fakult jsou katedry. Ty naše se případným zájemcům představují v rámci již zmiňovaného fakultního dne otevřených dveří. Nyní bych jen krátce představil naše dvě laboratoře. První z nich je Laboratoř prevence a podpory zdraví.
Její činnost a nabídku služeb pro veřejnost vidíte na tomto snímku. Součástí laboratoře je nově i přístroj Balance Tutor, umožňující měření a nácvik rovnováhy při chůzi, včetně simulace nečekaných změn podmínek. Toto zařízení uvidíte ve videu. Druhou laboratoří je laboratoř pro studium pohybu. Kromě zde uvedených služeb a přístroje FoodScan disponuje kamerovým systémem Qualysys pro 3D analýzu pohybu nebo přístrojem pro měření elektromyografických signálů, tedy pro měření elektrické aktivity svalstva. V obou laboratořích působí i studenti. O krajské zdravotní AS jsem se již zmiňoval. V jejich nemocnicích a zejména v Ústecké Masarykově nemocnici probíhají studentské praxe, ale s vybranými pracovišti spolupracuje fakulta také na další odborné činnosti. Z toho důvodu bylo již založeno 12 klinik, jejich seznam vidíte zde. Jde o společná pracoviště naší univerzity a krajské zdravotní, pokrývající široké spektrum klinických oborů. V rámci výměnného programu Erasmus+, mohou studenti získat speciální finanční podporu a strávit část nebo i celý semestr na některé z našich partnerských vysokých škol v zahraničí. Mohou tam absolvovat jak teoretickou výuku, ale lze vycestovat také na takzvané praktické stáže. Zdárně absolvované povinnosti se jim pak započítají u nás do splněných studijních podmínek. Jak sami vidíte, síť partnerských škol pokrývá celou Evropu. Od jihu po sever, byl tam Řecko, ale i Finsko, a nebo od východu na západ, mezi zeměmi figurují Turecko nebo Portugalsko. No a to už je budoucnost. Tady máte vizualizaci, jak bude vypadat po dostavbě nová fakultní budova, vyrůstající v areálu Masarykovy nemocnice. Budova bude vlastně pokračováním přístupové rampy k centrálnímu atriu. Tato stavba byla skutečně nutností, neboť celkový počet studentů fakulty překročí tisícovku a současné prostorové uspořádání by pak bylo nedostatečné. Dokončení stavby je plánováno již na příští rok. Pokud se tedy stanete našimi studenty, lze očekávat, že v závěru svého studia budou někteří z vás navštěvovat už tyto moderní prostory. Téměř na závěr připravené prezentace vidíte ještě přehled kurzů pořádaných pro veřejnost. Při jejich realizaci opět pomáhají i studenti. Zde uvádíme důležité kontakty, ale zase není nutno si je opisovat, najdete je i na našich webových stránkách a jsou součástí i vyhlášených podmínek přijímacího řízení. Na tyto odkazy můžete směřovat vaše dotazy týkající se přijímacího řízení a případně dalších věcí souvisejících se studiem. No a na tomto posledním snímku mojí prezentace vidíte vpravo naši stávající hlavní budovu v centru Ústí nad Labem na adrese Velká Hradební 13. Patří k nám ještě menší budova přes křižovatku na adrese Velká Hradební 15, kde sídlí katedra fyzioterapie. Sluší se poděkovat našim partnerům, jejich loga vidíte v dolní části. Ale pro tuto chvíli hlavně děkuji vám za pozornost, přeji šťastnou volbu vašeho budoucího studia a budeme se na vás, u nás, těšit. A jak jsem slíbil, teď nabídnu ke zhlédnutí krátké video, které vám i bez slovního doprovodu představí to nejzajímavější z naší fakulty. Prosím o spuštění.
Čas nám dovolí spustit ještě druhé připravené video. V něm vám představíme naši aktuálně nejatraktivnější výukovou pomůcku, virtuální pitevní stůl. Toto video bylo natočeno na podzim loňského roku u příležitosti zapojení celé UJEP do online akce Noc vědců. Odtud jeho záměrně ponurá atmosféra. Takže poprosím o spuštění. Dobrý den, já se jmenuji Jan Povolný a v tuhle chvíli se nacházíme v laboratoři anatomie na Fakultě zdravotnických studií u Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem a stojíme u virtuálního pitevního stolu, což není nic jiného než počítač a dvě velké obrazovky, ve kterých máme možnost si zobrazit 3D modely lidských těl i zvířat tak, jak nám je dává k dispozici technologie magnetické rezonance. Nahoře vidíte samotný model 3D lidského těla a dole potom jednotlivé snímky. Pokud já pohybuji rovinou řezu po lidském těle, vidíte dole změnu jednotlivých snímků, tak jak byly sejmuty právě z magnetické rezonance. Další z funkcí simulátoru virtuálního pitevního stolu je možnost provádění řezu kdekoliv na 3D modelu lidského těla. Nyní můžeme pracovat se samotným řezem. Pro potřeby výuky můžeme zvětšovat, případně provést další řez tak, abychom zobrazili příslušné orgány. V našem případě oko. Jednou ze stěžejních funkcí virtuálního pitevního stolu je samozřejmě simulace samotné pitvy. Pojďme si nyní ukázat možnosti skalpelu, kterým nebudeme řezat, ale skutečně pitvat. A zvolím oblast, kterou chci otevřít. Výpočet je hotov a můžeme v rámci výuky odkrývat jednotlivé vrstvy. Jedná se o vrstvy kůže a podkožního tuku, následně o vrstvy svalové, až se dostaneme k samotným orgánům. A v neposlední řadě samozřejmě až k samotné pánvi a části páteře. Virtuální pitevní stůl lze samozřejmě použít i jako anatomický atlas. K tomu nám 3D model lidského těla velice dobře poslouží. Takto můžeme snadno popsat svalovou soustavu lidského těla. Stejným způsobem si můžeme zvolit kosterní svazky. Jednou z úloh virtuálního pitevního stolu je i možnost zobrazení animovaných vnitřních orgánů lidského těla, například srdce.
Zde máme zobrazené bijící srdce, u kterého můžeme velice snadno zvolit srdeční frekvenci, ale samozřejmě, jelikož se jedná o standardní 3D model, tvořený se snímkou magnetické rezonance, můžeme toto srdce řezat i pitvat. Pojďme si nyní ukázat řez samotným srdcem, který nám odhalí funkci chlopní a síní. Znovu odstraníme nepotřebnou část a srdce natočíme. Zde můžeme studentům velice dobře demonstrovat, jakým způsobem srdce okysličuje naší krev. Jedním z velkých benefitů virtuálního pitevního stolu je schopnost pracovat i se snímky z externích zdrojů. Díky spolupráci s Masarykovou nemocnicí se nám daří získávat reálné snímky reálných případů, defektů, fraktur lebek, fraktur končetin, které potom můžeme nahrát pro studenty do virtuálního pitevního stolu a zobrazit je jako 3D modely a provádět na nich všechny úkony, které jsme tu předvedli už dříve. Zde například velmi zřetelně vidíme frakturu vlastní lebky. Těžko se budeme dohodovat, jakým způsobem k ní došlo, nicméně můžete zde vidět šev a podívat se i na poškozené části samotné lebky i vlastních plicních kostí. Pro naše studenty bude v budoucnu čím dál obtížnější získávat praktické dovednosti v reálném prostředí nemocnic. I proto se Fakulta zdravotnických studií rozhodla získat pro výuku nejen tento virtuální pitevní stůl, ale i další simulátory. Výuka praktických dovedností tak může probíhat v prostorách naší fakulty, a to i v nové budově, která se již dnes staví v areálu Masarykovy nemocnice. Tak jste viděli prezentaci Fakulty zdravotnických studií a já si myslím, že opravdu Fakulta zdravotnických studií ukázala, že je moderní fakultou naší univerzity Jana Evangelisty Purkyně, a jsem opravdu velmi rád, že všechno tohleto dneska tady vidíte. Je velkou škodou, možná, že ta situace nám neumožnila, abyste na Fakultu zdravotnických studií přišli přímo. To, co vždycky bylo zvykem v rámci dnů otevřených dveří naší univerzity, ale můžete tak přijít, pojďte sem k nám studovat. Nic jednoduššího není. Dejte si přihlášku a pojďte sem k nám studovat. Já ještě využiju tého času chvilku, že máme ještě před prezentací další fakulty malinko času a mám tady spoustu otázek na pana proděkana. Pane proděkane, jednou z otázek budoucích uchazečů je například to, kde najdou podmínky přijímacího řízení, případně jiné informace o studiu. Tak já děkuji za otázky. Opravdu skutečně ty informace jsou na našem webu, je tam samostatná sekce pro uchazeče. Určitě se tam snadno zorientujete. Webové stránky fzs.ujeb.cz. Ano, další otázkou, jak si mohou podat přihlášku ke studiu uchazeči? Opět zcela standardně, zase najdete odkazy v té sekci pro uchazeče, ale také bych zmínil, že můžete využít ten samostatný web univerzitaseveru.cz. Velmi častou otázkou dneska je, zda je nutné ještě přihlášku vytisknout a posílat poštou. Není to nutné, podle aktuálních podmínek stačí vyplnit online pouze tu elektronickou přihlášku a do souboru jako přílohy naskenujete všechna potřebná potvrzení, lékařské potvrzení, maturitní vysvědčení a pokud jste absolvent vysoké školy, případně vošky, také příslušný diplom. Nezapomeňte u kombinované formy studia přidat potvrzení o praxi v oboru. Pokud jsem správně poslouchal, zmínil jste lékařské potvrzení. Je tedy opravdu lékařské potvrzení potřeba? Ano, je to nutné u všech bakalářských studijních programů na naší fakultě. Je nutné podepisovat prohlášení na třetí straně přihlášky? To není nutné, samozřejmě vzhledem k tomu, že je to teď pouze ta elektronická forma, tak podpis není nutný. Samotným podáním přihlášky uchazeč deklaruje, že všechny údaje jsou pravdivé, že nezamlčel žádné závažné skutečnosti. Někdy fakulty vyžadují nebo požadují přiložit k přihlášce také motivační dopis, případně diplomy ze soutěží a různých olympiád. Jak je to u vás? Žádný takovýto dokument nepřikládejte, k naší přihlášce je nevyžadujeme a nebereme na ně ohled. Nejčastější v podstatě otázkou, nebo respektive to, co uchazeče nejvíc zajímá, zda zjistí, zda byli přijati ke studiu. Jak to zjistí?
Vy, když vyplníte přihlášku, se vlastně stanete uchazeči v systému STAK, v elektronickém systému naší univerzity, a tam v sekci uchazeč přijímací řízení po zadání takzvaného oborového čísla a iniciál v termínu, který stanoví naše fakulta, zjistíte tento výsledek. A pak obdržíte samozřejmě i písemné rozhodnutí o přijetí nebo nepřijetí. To zasíláme Českou poštou do vlastních rukou na adresu, kterou uvedete v té elektronické přihlášce. Na některých vysokých školách se platí školné. Jak to vypadá u vás? Tak jak celá univerzita je veřejná vysoká škola, každý student má tedy dle zákona o vysokých školách právo studovat standardní dobu studia, zvětšenou o jeden rok zcela bezplatně. U bakalářských studijních programů je ta standardní délka studia stanovená na 3 roky, u navazujících programů 2 roky, takže pokud jste na jiné škole studovali bakalářský studijní program 2 roky, máte u nás nárok ještě na 2 roky bezplatného studia. Ještě bych ale připomněl, že zazněly tam i kurzy celoživotního vzdělávání, ty jsou hrazené. V jakém rozsahu budou v rámci studia konat studenti odbornou praxi? Byl to slide, jeden ze snímků v mojí prezentaci. Ty počty hodin jsou opravdu velké. V průměru se jedná o 200 až 400 hodin za semestr. Podrobnosti najdete v podmínkách přijímacího řízení. Velmi často někdy se dá vykonávat odborná praxe v místě bydliště, pokud student je relativně zdaleka. Jak to vypadá u vás? I toto umožňujeme. Jedinou podmínkou je zařídit, aby příslušné pracoviště s naší fakultou uzavřelo smlouvu o provedení praxe, a pak je možné vykonávat tu praxi vlastně v libovolném zdravotnickém zařízení. Jedna z otázek je velmi zajímavá. Pokud uchazeč nepracuje ve zdravotnictví, ale přes toho nabídka bakalářských studijních programů na fakultě zdravotnických studií zaujala, může si podat přihlášku ke studiu v kombinované formě studia? Může, ale z důvodu vysokého počtu hodin té povinné odborné i individuální praxe, kterou musí skutečně každý student absolvovat ve zdravotnickém zařízení nebo u poskytovatele sociálních služeb, tak každý sám nechť zváží, zda je schopen tu praxi splnit i přes zaměstnání v jiném oboru. Připomněl bych, ale podívejte se opravdu vždycky na konkrétní podmínky toho konkrétního studijního programu. Třeba u ergoterapie nepřehlédněte žádost o udělení výjimky. U fyzioterapie lze absolvovat speciální kurz celoživotního vzdělávání, úvod do studia fyzioterapie, ale všechny tyhle informace najdete opravdu na našem webu. Mám tady pro vás poslední otázku. Pokud by uchazeč měl zájem o studium navazujícího magisterského programu Organizace a rozvoj zdravotnických zařízení, ovšem předchozí bakalářské studium má ekonomického zaměření, může si vlastně podat přihlášku ke studiu? Tak to bohužel není možné, protože v souladu s platnou akreditací tohoto studijního programu Organizace a rozvoj zdravotnických zařízení můžeme přijmout pouze uchazeče, který absolvoval bakalářský zdravotnický studijní program a získal odbornou způsobilost k výkonu nelékařského zdravotnického povolání. To jsou víceméně všechny otázky, které zazněly nebo na které se asi s největší prostě uchazeči ptají. Jak už jste, pane proděkane, zmínil, je možnost se ještě dotazovat. Dívám se tady, že v rámci vlastně fakulty zdravotnických studií je možné komunikovat na Facebooku, je možné komunikovat samozřejmě na stránkách fakulty zdravotnických studií, na které se dostanete přes klasickou ujeb.cz, popřípadě univerzitaseveru.cz, a tam jsou teďka připraveni zaměstnanci a o pracovníci, kteří podají budoucím uchazečům potřebné informace k studiu oboru, na které mají zájem. Já jsem velmi rád, pane proděkane, že jste mezi nás zavítal. Jsem velmi rád, že jste představil jednu z úžasných fakult, Fakultu zdravotnických studií. Přejeme vám výborné uchazeče, přejeme vám takové uchazeče, kteří budou reprezentovat, a třeba nejenom v oblasti potom toho zdraví, ale například vím, že máte velmi vynikající uchazeče i kteří reprezentovali třeba ve sportu, protože jednou z vašich uchazeček v podstatě je i mistryně světa v boxu, Fabiana Vitiči, takže přeju vám takové uchazeče, kteří budou reprezentovat vaši fakultu se ctí, ať se na ně právě mrní. Ještě jednou děkujeme za vaši účast. Taky děkuji.
No a my pojedeme za chvilku dále, protože nás čeká ve 13 hodin a 30 minut představení další fakulty a to bude Přírodovědecká fakulta. Do té doby opět si dejte chvilinku pauzu a budeme se těšit, že Přírodovědeckou fakultu nám zde představí proděkan dr. Martin Švec a také magistra Regina Herma. Budeme se na oba těšit a ještě jednou 13 hodin 30 minut zde na Přírodovědecké fakultě. Těším se.